Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u komentářů, politických komentářů. A dnes máme co komentovat, protože do času natáčím tohle pořadu, pořád nebyla vyslovená důvěra ty vládě. Jo. Je to nejdelší debata o vyslování důvěry vládě a nejzbytečnější, protože je jasný, že důvěra vládě vyslovená bude. Tady není žádná debata, tady je 108. -čková většina. Všichni poslanci jsou na místě a nelze ani si představit, že by na poslední chvíli třeba Andrej Babiš si koupil osm poslanců, jo? a nakonec by ta důvěra vyslovená nebyla. Stojedničková většina je prostě úplně jasná, je to úplně v pohodě. Tak, Akorát už dva dny se tam hádají, jo? a teď ten komentář jo? Já, je, je to nedůstojný jako divadlo, to je jedna věc neúctivý divadlo vůči občanům. Jo. Protože představa, že dva dny se zabývají tím, co tam před, předvádí, a dva dny stojí zpráva státu, ministři nepracují, poslanci nepracují, a do čtyř hodin do rána se tam hádali. Pak to přerušili. Do šesti hodin do večera dnešního dne. A mezi tím se hádali o tom, jestli sponzorský dary starostu a nezávislých jsou jako v pořádku anebo nejsou a jestli k tomu bude zřízena vyšetřovací komise, jestli by se to mělo začít řešit. Od začátku se vědělo, že žádná vyšetřovací komise zřízena nebude, že je to zase jenom divadlo. Konec konců, kvůli tomu, že starostové dostali sponzorský dary ve výši několika set tisíc korun a ty se tam dopátrává, že ten, kdo to poslal, má ještě nějakou jinou firmu, která je někde jinde a možná e, taky, to, nevím, jo. Přijde mi to jako zbytečný. Hlavně máme tady úplně jiný problémy. Tak a ty, co se tam jako dělo, jo. Andrej Babiš se vrátil v plný síle a v podstatě vysvětlil, že předával zemi 17. prosince v perfektním stavu. Dokonce řekl, že byla v nejlepším stavu za dobu existence České republiky. Zopakoval, že jsme šestou nejméně zadluženou zemí v Evropské unii, jo? že pandemie byla zvládnuta dobře, že jsme podpořili podnikatele a že všechno jde jako dobře. Jo? A všechno ostatní je jako blbě. Andrej Babiš byl prostě vrážím, mluvil skoro dvě hodiny. Všem vysvětlil, že tomu nerozumí a on tomu jako rozumí, jo? Alena Šlerová pokračovala v té retorice, kdy byla jako tvrdá, ona je číselně zaměřená a tak. A vystřídali se za ty dva dny u pultiku snad úplně všichni. A od začátku jsme věděli, že je to úplně zbytečný. Jo. Takže když jsem se díval o půlnoci nebo v jednu hodinu v noci na přenos ze Sposenské sněmovny, tak mi do, bylo docela líto těch kameramanů a, a lidí, kteří tam museli být, aby to prostě poslouchali, aby to tam jako dělali, protože to bylo úplně z, z, zbytečný, jo. Bylo pár momentů, který z toho projednávání jako vynikly. Hádka Jany Černochový s Alenou Šilerovou. Zdá se, že z děvčat budou nesměřitelné soupeřky, jo. že se nám rodí taková jako dvojice, která se bude furt dohadovat. Alena Šilerová a. Jana Černochová. Oni mají právo přednostního vystupování, jak, protože Jana Černochová je ministrině obrany, Anna Šilerová je předsedkyně poslaneckého klubu Hnutí Ano. Tak si tam jako pinkali různé poučky o tom, kdo zná lépe protokol o zasedání vlády a podobně. Tak to bylo vtipný, jo, dá se říct. A potom Josef Síkela, ten mě jako zaujal. Josef Síkela, já ho vůbec neznám, já jsem ho vlastně nikdy neslyšel mluvit, jo. On je nový minister průmyslu a obchodu, a byl tedy vyzván k tomu, aby se vyjádřil k otázkám, který mu dali ty poslanci. A mě teda překvapil, byla pozdní hodina, jo, něko, něco okolo půlnoci. A ono, je to tak, že okolo půlnoci byl Josef Sikela viditelně rozčílený unavený z celodenního poslouchání, jako úplně zbytečný debaty. Vemte si, že už tam seděli jako 12 hodin a k ničemu to nevedlo. Co 12? Možná, možná 18 hodin a k ničemu to jako nevedlo. A on se pustil do Aleny Schillerový a říkal, a paní bývalá ministrině, tady před chvilkou říkala, že našla peníze ve státním rozpočtu. Tak prosím vás. Peníze se nenajdou, můžete najít houby v lese, ale peníze najít nemůžete, peníze se nehledají. Jo, s penězma se zodpovědně nachází, to jsou, zachází, to jsou dvě rozdílné věci a to bylo docela vtipný. Jo? Pak říkal, že Karel Havlíček, minister průmyslu a obchodu, jeho jako předchůdce, jo, když říkal, že zařídil velkou podporu podnikatelům v době covidu, tak říkal: hejte, to nebyla žádná podpora podnikatelům. To bylo rozhazování peněz z vrtulníku, jo. což jako bylo docela vtipný, to si přizneme. Takhle, za umělecký dojem, uh, Josef Sikel by mohl dostat jako desítku, ale jednou věc si jí, uh, zkazil. A poprosím režii tu o tu fotku v poslancích sněmovně. A <laughs> Když mluvil, tak on nějaký rozšafný pán, který nezapomněl vysvětlit, že mluvil na různých forech a, a, a konferencích a tak a že jeho vystoupení poslanecký sněmovně je jeho premiéra, tak, takhle, na, na to, že je to premiéra, se docela odvázal. A pak si tam takhle nonšalantně stoupnul a opřel se o ten, o ten stůl za ním, ale tam. To je premiérovo stůl, jo? takže on si se, sednul na premiérovo stůl. Já teda nevím, jestli premiér z toho měl úplně, úplně radost, ale Josef Sikela ukázal, že se toho jako nebojí, jo. Tak, eh, to byl komentář. No a pak Tomio Okamura a další opoziční politici. Ono je to tam jako relativně jednoduché teď, jo. Představiteli... Opozice jsou akorát Tomio Okamura, a Andrej Babiš, to jsou šéfové jako ne, ne, jediných opozičních stran. A pak je tam jako změť uh, stran, respektive pět stran, které jsou uh, koaliční. O, Tomio Okamura je nesměřitelný, dokonce vyvolal tu tu mimořádnou schůze, pokus o vyvolání mimořádný schůze k tomu financování starostů, ale to, to si myslím, že bylo celkem zbytečný. Je jasný, že opozice neuspěje, ale, ale a to je teď ten komentář uh, Ukázalo to, jak to bude fungovat. Jo. A to je důležitější. Čeká nás tvrdá doba. Vláda Petra Fialy, a k tomu se za chvilku dostaneme, předložila programový prohlášení, který. A, dobrý, to okomentuju za chvilku. Ale včerejší jednání a dnešní jednání ukázalo, jak bude postupovat uh, opozice. Jo. Andrej Babiš bude říkat, že on předal zemi ve skvělém stavu. A jestli se v České republice bude dít něco špatného, tak za to může Petr Fiala a jeho vláda. Jo. A čím delší bude doba od, to, od doby, kdy on předal vládu, tím kratší paměť bude lidí, že přeci jenom to, co říká, není pravda, že pandemie zvládnutá nebyla, že předal zemi v kritickém rozpočtovém stavu a špatně nastavenými výdaji a tak dále. Ale jde, lidé budou pomalu zapomínat a logicky, naprosto přirozeně, budou dávat odpovědnost nebo volat k odpovědnosti za svoje obtíže stávající vládu, ne tu minulou. Andrej Babiš to včera přesně ukázal, jo, směs těch takových polopravd a pololží. On nikdy nelže, Andrej Babiš, to má pravdu, ale nikdy neřekne tu pravdu úplně celou, když tak schrnu jeho projev včera. Bude to těžký a zcela zřetelně Zcela zřetelně jde o prezidentskou ambici. Jo. Za rok touto dobou se bude volit prezident České republiky. Andrej Babiš v době, kdy, bude vrcholit, kdy budou vrcholit hospodářský obtíže, jo, se bude hlásit k úspěchům svojí vlády a bude objíždět zemi v tom svým karavanu. Zavítá do stovek, podle mého názoru, míst, vesnic, městeček, kde žádný jiný politik nikdy nebyl. Kde politiky znají jenom z televize a nadávají na ně v hospodě. A najednou tam přijede Andrej Babiš s tím svým karavanem. Je zřetelné, že ten rok si Andrej Babiš užije. Bude moct kritizovat, co chce. A že bude co kritizovat. Jeho roční boj proti vládě bude korunován prezidentskou volbou. A má úplně volné ruce, to znamená, nemá odpovědnost za řízení státu. Já myslím, že Andrej Babiš se v opoziční roli nepochybně najde. Já jsem včera ještě říkal, že to vypadá, že jako před sebe dal vozovou hradbu Aleny Šilerové, Karla Havlíčka a dejme to mi Jany Vildumecové a že on bude chtít být ten jako vlídný. No tak včera to úplně nevypadalo, tedy včera a dnes při těch projevech v parlamentu. Andrej Babiš je zpět. A neradno ho podceňovat. A když jsem okomentoval vystupování opozice, to znamená Andrej Babiše, Tomia Okamury a dalších činitelů, kteří se tam střídali jak na Orloji, Radek Vondráče, tak a tak dále, tak musím okomentovat uh, taky Petra Fialu. Jo. Petr Fiala šel do toho hlasování o vyslovení důvěry vládě jako s tím projevem, který jsem už říkal včera, byl takový státnický. A říkal, že to všechno zlepšíme a že je potřeba vládnout odpovědně, a tak dále. A předložil to programové prohlášení, které jsem mírně kritizoval. Takhle kritizoval. Oni tam chybí data. Jo. Když je tam řečen nějaký fakt nebo záměr, jo, tak je tam řečen, ale ne, ne, není k němu napsáno dokdy a jak. Jo. A to programové prohlášení je, je plný různých deklaratorních věcí, typu, že budeme hospodařit odpovědně s státními penězi a že snížíme výdaje státu a že se budeme blížit mástrickým kritérium a tak dále. To tam jako je, to programový prohlášení má 50 stran, je tam celá řada obecných pro, proklamací, proti kterým jako v zásadě nelze nic namítat. V zahraniční politici, já nevím, budeme revidovat vztahy k Rusku a Číně, proti tomu asi nic, jo. O financích jsem hovořil, v dopravě je tam vyjmenováno, kolik obchvatů měst uděláme a, a, a jsou tam dokonce vyjmenovány, a že budeme stavět dálnice. Proti tomu jako nic. Jo. Potíž je v tom, že u toho nejsou data, do kdy a jak se to udělá. Poslední programové prohlášení, kde opravdu byly data, do kterých se to udělá, jo, ten závazek, udělal Mirek Topolánek. Jo, a oni podle toho opravdu tehdy postupovali. My jsme slíbili do 31.12.2010 to a to a 30.11. vystoupil Mirek Topolánek a říkal, máme to splněno a nebo nemáme to splněno a, a, a bude to splněno za, za půl roku nebo tak, jo. Tohle tam vůbec není. Jo. A je tam závazek nezvyšovat daně. A pak je tam celá řada deklarací, který jsem tady kritizoval několikrát, jo. že budeme zbrojit, že splníme ten svůj závazek 2% HDP, že zvýšíme výdaje do vědy a výzkumu, že zachováme životní úroveň našich seniorů, že budeme valorizovat to nebo ono, že budeme investovat, že dostaneme investice na úroveň 10% HDP a tak dále a tak dále. To tam všechno je. Ale není tam řečeno, dokdy a jak to uděláme. Jo? Protože zatím to vypadá, že je to jako začarovaný kruh, nebo hranatý kruh, nebo kulatý čtverec, nebo prostě neřešitelná trojčlenka. Jo? Protože současně je tam závazek, že se nebudou zvyšovat daně. Tak takhle, je tam celá řada proklamací, proti kterým nejde nic namítat. Jo? Akorát oni budou stát strašně peněz. On už to dělal přesně Andrej Babiš. Udělal celou řadu závazků, ať už jsou to příplatky k důchodům a dárky důchodcům a zvýšení toho nebo onoho, chod státu, nový stavební úřad a já nevím, co všechno. A měl v zásadě to štěstí, že byl COVID a říkal, ten boptnající schodek státního rozpočtu za to může COVID. Jinak je to v pořádku. Všichni jsme viděli, že to není pravda, že to je taky hranatý kruh nebo kulatý čtverec, že je to blbost, že za ten COVID se schovává, jo? že celá řada těch výdajů, a mluvilo se až o 20 miliardách měsíčně, bude nabíhat tak jako tak. A přesně to se potvrzuje. Jo? V listopadu jsme měli schodek státního rozpočtu 400 miliard, no a na konci prosince 420. Žádný mimořádný výdaje spojený s covidem zase za prosinec neudělali a bylo to 420, takže to odpovídá přesně tomuhle tomu výpočtu. A Petr Fiala se řítí do stejného bludného kruhu, z kterého není cesta ven. Tak buď řeknu, že ty závazky, které tam jsou, plnit nemůžu, anebo to budu plnit až třeba v dalším volebním období, anebo budu muset zvýšit daně. Jiná cesta tady není. Jo, tak to je komentář k tomu kulatýmu čtverci nebo hranatýmu kruhu. Jo? A další komentář je k té komunikaci, respektive nekomunikaci vlády. Mě to začíná trochu rozčovat. Je pravda, že vláda je teď jako zhruba 40 dnů, jo, nebo 30 dnů, jako u moci, jo. Byla jmenována, nebo ani necelých, jo. byla jmenována 17. prosince a dneska se teda vys vyslovuje její důvěra. <laughs> to nějak jako dopadne, ale dopadne, to co jsem říkal. Jo. to hlasování o té důvěře, nebo to povídání tam byla jako kouřová clona, jo, k tomu, že ta důvěra vyslovená bude, jo. Tak to, ale vo od voleb už je to skoro čtyři měsíce, to je jako hodně, jo, to přes 100 dní uh, je od Já vím, že ta vláda jako u moci tak dlouho není, ale lidi jsou jako nervózní jo? A, a přiznám se, že i novináři samozřejmě, jo? protože e, čtyři měsíce vlastně nemít jako novinky jo? nebo mít velmi málo e, novinek je, je jako hodně. Jo? Je jasný, že e, e, novinářům, který je moc nakloněný... E, a Petru Fialovi nejsou, to nevadí, protože ty ho stejně kritizují. Já, já přiznávám, že jich zase tolik není. Jo. Ty mediální očekávání od Petra Fiala, Fialy jsou veliký. V zásadě novinářská obec je Petru Fialovi jako nakloněná. To ne, že není. Jo. Je, je mu v zásadě nakloněná. Jo. A možná mě tak napadá, že třeba podobně nakloněna je teď novinářská obec třeba nový německý vládě. Jo? Oni si můžou dovolit jako ledasco, protože novináři teď od nich nic špatného nečekají. Ale takhle. To, že by si větší komunikací naklonili ty novináře, který je tak jako tak nemají rádi, jo? třeba v tom vydavatelství Mafra, jo? Andrej Babiše a podobně, to asi ne. Jo? Ale vždycky je největší riziko, když si. Eh, Politici z nepřátelí i ty normální, jo, ty normální novináře, s kterýma se dá jako mluvit, který jsou norma, jako rozumní lidi, kterým se věci dá jako vysvětlit a když jim začnou lhát a nebo, nebo se s nimi jako nevídá, nemají žádnou, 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 žádnou informaci, tak to je napováženou, na jo. A já si myslím, že pomalu a jistě by mediální poradci Petra Fialy měli říct, helejte, musíte komunikovat víc, jo. Já jsem přesvědčen o tom, že každý z těch ministrů má prostě seznam, Médií, kam má pozvánky do televizí, do rozhlasu, do internetových médií, do tištěných médií, na rozhovory různý a tak. A že teď to prostě odmítají, nechtějí. Ale ta doba, kdyby už to jako měli přestat odmítat, aby si neznepřáteli to normální, jo, ta už je jako za dveřma. Já si myslím, že za pár týdnů už by se měla rozběhnout série tiskových konferencí a, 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 a rozhovorů v televizích a, a, a v novinách a podobně. Tak a teď komentář k médiím. Já jsem přesvědčen, že český mediální trh čekají změny. Jo. Víte z jakého důvodu? Protože se blíží prezidentská volba. Ono je to relativně jednoduché. Příštím roce, nebo v tomto roce, bude nespokojenost uh, s cenami energií, bude nespokojenost s drahotou, uh, bude nespokojenost s Evropskou unii, protože prezidentská kampaň, která nás čeká, bude jako nemilosrdná. Jo. Uh, nelíbí se vám vysoká cena elektřiny? Může za to Green Deal? Může za to Evropská unie? Jo. Nelíbí se vám vysoká cena elektřiny? Ještě jednou. No, to je proto, že nám zdržujou dostavbu jaderných elektráren a nutí nás k tomu, abychom skončili s uhlím. Jo. A tohle bude jako základní téma. A drtí vás vysoký ceny potravin za tomu, Evropská unie svojí dotační politikou a pojďme se zabývat našimi potravinami, pojďme udělat potravinovou soběstačnost a tak. A Andrej Babiš má v zádech velké vydavatelství Mafra. Je jasné, že jeho prezidentskou ambici podrží. Jo, to, je, to je zřetelný. On sice říká, že to vydavatelství Mafra koupil v době, kdy nepsali pravdu, jo, a že nechtěl zasahovat do obsahu těch médií a nechtěl tam vyměňovat novináře a tak, že chtěl, aby jako byli chráněni před jakýmkoliv tlakama a že chtěl, aby psali pravdu a že, že ty noviny koupil, protože je to dobrý kšef. Tady to, jsou keci, to není pravda, jo. Samozřejmě, že šéf redaktory těch médií vyměnil tak, aby mu vyhovovali, to je jasný, tak každý majitel to takhle udělá. A noviny v té době žádný kšeft nebyly a nejsou, jo. To je zřejtelný, že to je prostě mocenský nástroj, to je jasný, jo. A teď, Andrej Babiš tohle pojede. Andrej Babiš zná všechny miliardáře. Sám je jeden z nejmocnějších miliardářů zemi, jo. Je jasný, že při počtu našich energetických miliardářů a uhlobaronů v první dvacíce... Nejbohatších Čechů, to téma Green Dealu jo, bude rezonovat. Jo. Já bych se vůbec nedivil, kdyby začalo razantně posilovat vydavatelství Mafra, anebo kdyby došlo k další změně, vlastnické změně českých médií, že s okolností možná uhlobaroni a energetičtí magnáti budou skupovat další a další média, který s okolností budou tlačit na to, že Green Deal je špatně a že bychom se měli z toho vyvázat a ty termíny skončení používání uhlí a podobně by se měly prodloužit a tak. Vůbec bych se nedivil a vůbec bych tohleto téma nepodceňoval. Jo. Média mají velikou moc a pokud náhodou změní třeba znova majitele televize nova, tak si vzpomeňte, co jsem vám tady na tomto místě říkal. Tak a teď komentář k věcem, který jsem tady říkal. Jo. Demonstrace proti opatřením koronaviru a demonstrace proti očkování. Jo. Tohle je demonstrace ze staroměstského náměstí, která byla před několika týdny. Jo. Dneska se demonstrovalo přímo před ministerstvem vnitra. Několik set hasičů a policistů tam jako demonstrovali proti povinnému očkování. Jo. A říkali, že je to nesmysl, že ty projevy tam spočívaly v tom, že je to nesmysl, že odmítají povinný očkování třeba třetí dávkou, že mají dvě dávky většina z nich a třetí už nechtějí, protože stejně proti tomu zmutovanému viru nefungují a tak prostě protestovali proti tomu. Ono se ukazuje, že se na něco zapomnělo, jo? <laughs> To je na tu vyhlášku o očkování. <laughs> Oni se docela správně připomněli, ty lidi, který s tím nesouhlasí. Protože vlastně měl Válek říkal, že tu vyhlášku jako změní. Jo. Tu vyhlášku, která teď pořád platí, si málo kdo uvědomuje, pořád platí vyhláška o tom, že, jsou, že je povinný očkování pro určitý profese. Pro zdravotníky, hasiče, záchranáře, pracovníky sociálních služeb a tak. Pořád to platí. Pořád ji někdo nezrušil. A já se jako ptám, proč, jo. Uh, to, že se připomněli část těch hasičů a a a, to, a, a policistu, uh, to, tomu jako rozumím, protože je jasný, že v každé skupině obyvatel, který je uložená nějaká povinnost a, a, a očkování je zásah do in integrity těla, no tak se najdou lidi, kteří to nechtějí. Jo. To se dalo očekávat. Já jsem zarytý očkovač, to znamená, že já s těmi argumenty, které oni používají, Hluboce nesouhlasím, jo? ale dalo se očekávat, že část těch hasičů a policajtů prostě ten nesouhlas jako dá najevo, jo. A co, co se stalo? Jo? A zatím na to nikdo nereagoval v zásadě a, a on se to pořád opakuje, jo. A já, já si jako myslím, že vláda v tomhle jako zaspala, jo? protože... To, že ta vyhláška se má změnit, to přeci říkali. Jo. Předtím, než byli jmenováni do ministerských pozic a do pozice premiéra, no, tak bylo říkáno Petrem Fialového a jeho spolupracovníky, že povinný očkování patří do zemí, jako je Čína nebo, ne, nebo Rusko. Jo. A Andrej Babiš na poslední chvíli, respektive Adam Vojtěch, jeho minister zdravotnictví, dal vyhlášku, kde ta povinnost je. A, zanesená, jo. A, a do dnešního dne ji nikdo jako nezrušil. Já se ptám, proč? To, že by se na to zapomnělo, no tomu se nechce věřit. Spíše je to možná tak, že se zatím neví, co ten omikron udělá. Jo. Jestli náhodou se ještě nebude hodit, hodit, protože jinak si to nedovedu vysvětlit, proces s tím tak otálí. Vláda je. U moci už měsíc je normálně jmenována, to znamená, ministr zdravotnictví už měsíc mohl rozhodnout o změnitý vyhlášky a pořád to neudělal. A mimochodem, ta dnešní demonstrace, ta právě potvrzuje to, že to vysvětlení, proč pořád to povinné očkování je, i když vláda slíbila, že ho zruší, na stole není. A teď ukázka toho, kam všechno to může dospět, jo. A... Ta hysterie okolo očkování a, a, a ty vyhraněný postoje, jo. Kdyby lidi byli trochu rozumní a poslouchali odborníky, eh, tak zjistí, že to očkování opravdu je v pořádku, že je důležité, že nic chytřejšího v boji proti koronaviru opravdu nemáme, jo. A tak, tuhle ty moje názory znáte. O čem mluvím? Novak Djokovic, jo. Ta, tam to teda nabírá grády, jo. Novak Djokovic je zarytý antivaxer. Dá se říct, že je to jedna z těch velkých světových celebrit, které jsou oporou tomu hnutí proti očkování. Onočkovaný není a žije střídavě v Srbsku já nevím, jestli v Monaku jako většina, většina tenistů nebo jako mega megasportovních celebrit nebo sportovních megacelebrit si žijí v Monaku, ale má dům ve španělské Marbeje, to je na jihu Španělska v Andaluzi a tam on část zimy tráví, trénuje tam, má tam svoje zázemí, on to, víte, tam je v lednu 25 stupňů, to znamená pro tenisty, golfisty a takový sportovce, kteří hrajou venku, je to ideální, ideální prostředí. A on očkovaný není, z, tý, z toho Španělska, z letiště v Malaze, letěl do Austrálie, asi někde přestupoval a tak. Australská policie ho chytila s tím, že nebo zatkla, internovala do nějakého toho detenčního hotelu s tím, že uh, mu zrušila výjimku, jo. Uh, soud nakonec rozhodl, že ho pustili, on začal trénovat a australská policie začala řešit tu jeho žádost, jestli v ní jako lhal nebo jako uh, nelhal, jo. A vznikla tam taková zajímavá věc. On v době, kdy měl pozitivní test, den potom, co mu byl ten pozitivní test nějak jako zjištěn, se fotil nebo dělal rozhovor pro nějaký časopis a fotil se s mladými tenisty. A to teď začíná nabírat grády. Australský úřady tvrdí, že proskoumávají ten jeho test, který je zaveden v aus, ve v srbské databázi a že je možný, že je falešný. Že on totiž, kdyby neprodělal ten koronavirus, tak by se do Austrálie legálně vůbec nemohl dostat. Jo? To jako nejde. Ta výjimka, kterou on měl, byla ta, že, že není očkovaný, ale prodělal v posledních šesti měsících koronavirus a doložil to tím testem. Jo. Pokud by se ukázalo, že ten test byl falešný, No tak, opravdu lhal v té žádosti. A opravdu by pravděpodobně z Austrálie byl deportován, protože lhal a neměl by fyzickou možnost se tam dostat. Tak, německý týdeník Der Spiegel zkoumal z Instagramu tu fotku s té španělský Arbej. On si pravděpodobně by nafackoval teď když uh, se tam fotil na ten Instagram s tou výjimkou, jo? protože na tom je čárový kód. A ty německý novináři zjistili, že je to jako divný. Jo? Když se to snažili voskenovat, tak jim ten test vycházel jako negativní. Za dvě hodiny v té srbské databázi se ukázal jako pozitivní, jako kdyby do toho tam někdo hrabal. Zkoumali číslo toho testu, který prej neodpovídalo tomu datu, kdy měl být uh, pozitivní. A do toho srbský ministerstvo zdravotnictví řeklo, že až se Džokovič vrátí, jo? tak bude vyšetřován policií. Protože porušení karantény a izolace v době covidu je v Srbsku trestný čin. Tam jsou lidi, kteří porušili tu izolaci s koronavirem a dostali tři roky vězení, až tohle tam umožňuje srbský právo. A nebo velmi citelné pokuty, což Čokovičové asi jedno, jo. Ale srbský úřady řekli, že až se vrátí, tak ho budou vyšetřovat, jo. Jako vtipný, teď srbský média spekulují, že on asi bude odsouzený, pokud bude uznán vinným, tak bude odsouzený obecně prospěšným pracem, což bude vtipný, protože se budou uh, uh, srocovat lidi, aby si vyfotila Djokoviče, jak zametá ulice nebo něco podobného. Tak do toho španělský úřady si přidali a řekli, no, jestli ten koronavirus neměl a očkovaný není, jestli to byl všechno fake, tak neexistovala právní možnost ve Španělsku, jak by neočkovaný Srb, který nemá koronavirus, se dostal na palubu letadla, letící mimo španělský království. To prostě nejde. Takže nám lhal. A pokud lhal, tak se bude zodpovídat před španělskýma úřadama. A madridská vláda nařídila, úřadům v Malaze nebo tam, kde je to, aby to začali šetřit. Jo. A policie otevřela vyšetřování Novaka Džokoviče. Já bych řekl, že právníci Novaka Džokoviče budou mít teda dost práce. To už máte srbský právníky, australský právníky, teď španělský právníky. Ten musí teda teď hrát hodně, aby to všechno poplatil. Tak a to je pro dnešek úplně všechno a těším se zase zítra.